Sauny finské, parní i aroma saunu s venkovním ochlazovacím bazénkem, zážitkovou sprchou nebo i relaxační knajpu v chodník. To vše nabídne Šumperské akvacentrum v saunovém světě, který pro veřejnost otevírá od pátku 4. do neděle 6. srpna. V akvacentru si můžete zaplavat v 25-metrovém krytém bazénu, otestovat tobogán nebo i výřivku. Děti si mohou zařádit v brouzdališti.